Před 20 lety jsem, kromě mnoha dalších, procházela také výcvikem Kvoduška. Kvoduška je indiánská nauka o sexualitě a naši učitelé byli z Rakouska, Betty a Rose, a oni se učili zase od svých učitelů v Arizoně. A já jsem tehdy procházela jejich třístupňovým výcvikem a vzpomínám si na jednu z informací, která spolu s dalšími se do mě velmi silně zapsala. A sice, že ženy mají mnohem lepší napojení na realitu a na ten svět kolem nás díky tomu, že máme dělohu. A nebo i když žena dělohu pak už nemá fyzicky, pokud o ní přišla, tak má svou energetickou dělohu. A díky tomu ta děloha, ona je vnímána jako mikrokosmos v makrokosmu. A indiáni tím vysvětlovali, proč má žena mnohem víc informací z toho světa, z toho vesmíru, protože má dělohu, protože má ten prostor, který je prázdný a současně plný. A díky tomuto napojení mají ženy víc přímých informací. My bychom v našem světě řekli, že ženy mohou mít lepší intuici. Současně, protože taky tušíte, že i muži mají intuici, to není výhrada jenom žen. A v tom indiánském systému byl takový rituál, který podporoval intuici u mužů takzvaným přenosem dělohy, kdy se v intimním spojení otiskne děloha ženy do těla muže. A on i skrze to rozvíjí svou kapacitu intuice. A já musím říct, že tenhle princip vidím na mnoha praktických úrovních. Ale má to i určité háčky, aby to fungovalo. A tím chci nejprve říct, že aby toto napojení na realitu fungovalo, tak potřebujeme být napojení na své tělo a napojení na své pocity. Protože i ta děloha, nebo energetická děloha, s námi promlouvá skrze tělo a skrze pocity. Je to intuice, je to prožitek. A není to racionalizace, není to myšlenkový postup. A pokud jsme od těla odpojení, tak logicky ten přístup k informacím může být zablokovaný. Nebo pokud jsme plní emocí, které se snažíme potlačit, stejně tak blokujeme přístup k těm pocitům, k těm informacím, k tomu, co je. Já se k tomuhle ještě za chvilinku vrátím, protože to je obrovsky důležitý princip. A jenom se ještě zmíním k tomu přenosu, nebo jako přenosu intuice z ženy na muže. Dalo by se to pochopit i tak, že v praxi muž může podpořit svou schopnost vhledu díky tomu, že s ženou má kontakt, díky tomu, že s ní má tělesný kontakt, díky tomu, že vůči ní má úctu a určitou vnímavost, tak se tahle kvalita rozvíjí i u něj. A je to logické, my když jsme vůči někomu otevření a jsme v kontaktu, tak na mnoha úrovních vstřebáváme, získáváme i jeho nebo její rysy, jeho a její dovednosti, jeho a její energii. A současně, nejenom v té indiánské tradici, ale v mnoha dalších, byly ženy v tom dobrém slova smyslu cíleně využívány pro tuto svou schopnost. Například jsem se dozvěděla o domorodém kmeni, teď po mně nechtějte jméno, kde žen se ptali po ránu, co se jim zdálo, a vnímali poselství ze snu. A místo, aby četli noviny nebo sledovali zprávy, tak vlastně získávali informace od žen na základě toho, co žena vnímá, co žena cítí, co se jí zdálo. No a teďka, pozor. Aby tohle dobře fungovalo, tak potřebujeme to napojení na své tělo, na své pocity, ale v té určité přítomnosti, jasnosti a čistotě. Protože ne každý pocit je směrodatný
A současně, když jsme odpojení od svého těla, tak logicky to čtení těch informací, ten příjem těch informací neproudí tak dobře. A nebo je pak případně zabarvený tím naším vlastním vnímáním, naším vlastním myšlením nebo rušivými emocemi, které vytváří takový filtr pro to, co vnímáme. A tohle je velmi důležité dodat. Takže za mě, ano, já naprosto rezonuji s tím, že naše těla mají obrovskou moudrost a že jako ženy máme navýšenou kapacitu vnímat realitu, číst z reality, nebo třeba i mít předtuchy, vnímat, co se bude dít, vnímat, co se děje v tom prostoru, i když je to třeba daleko od nás, nebo vnímat, co přijde v čase. A dokonce jsem přesvědčená, že tahle schopnost je dána každému jednotlivému z nás, nicméně pro většinu z nás je do určité míry nebo do značné míry zastřená. A zastřená čím? Jednak tím, že jsme od malička trénovaní, abychom méně spoléhali na své pocity a více spoléhali na to, co vymyslíme. Že jsme trénovaní v tom, abychom potlačovali své pocity. Že jsme trénovaní v tom, abychom i třeba jako zrazovali svoje tělo nebo dokonce odsuzovali svoje tělo za to, jak vypadá, nebo za to, co skrze tělo cítíme. A mimochodem i pocity prožíváme skrz tělo. Nebo když se začne probouzet naše sexualita, tak naše společnost reaguje velmi citlivě a často přichází nějaký moment zostuzení, abychom se styděli za své tělo, za své pocity, za to, co děláme v kontextu sexuality, ale třeba i právě toho jako nevinného dětského zkoumání těla a sexuality. No a tyhle věci pochopitelně přispívají k tomu, že můžeme mít pak tendenci to tělo do určité míry napnout, vnést do něj víc napětí, více od něj odpojit, více odpojit od svého prožívání a víc nad věcmi přemýšlet. Což je první krok k utrpení, protože když víc spoléháme na to, co vymyslíme v hlavě a chceme ignorovat své tělo a pocity, tak jednak nemáme dost dobrý nástroj pro to, abychom se v životě mohli dobře rozhodovat. Protože vždycky při rozhodování hraje silnou roli ta naše emocionální část. To je ten ukazatel. A navzdory tomu, že si můžeme myslet, jasně, uděláme si racionální body plus a minus, tak v praxi do našeho rozhodování vždycky zasahují emoce. A měly by, protože oni jsou velmi důležitým ukazatelem. A tak když chceme být víc v napojení na to, co je, a chceme být víc v kontaktu se svou vnitřní moudrostí, s intuicí, a chceme se lépe orientovat ve světě, ve kterém se pohybujeme, a chceme dělat rozhodnutí z místa větší moudrosti a v napojení na realitu, ve které žijeme, tak se každopádně vyplatí udělat maximum pro to, abychom využili to, čemu já říkám moudrost těla. A to je schopnost našeho těla číst informace, vnímat informace, vnímat, jak věci jsou. A abychom tímto způsobem čistě vnímali, tak je důležité odkládat stranou rušivé myšlenky a rušivé emoce. Protože to je to, co nám může jinak zasahovat do té intuice, do toho, jak čteme realitu. A někdy dostávám otázky, jak poznat, co je intuice a co je třeba strach. Jo? Že mi přijde nějaká informace, že si na něco mám dát pozor, a teďka je to intuice nebo je to strach. A intuice a strach chodí z jiného místa. Intuice přichází skutečně zevnitř těla. Jo? Je to něco mezi srdcem a bříškem. A je to ukotvené právě v té tělesné části. Strach se nám hodně prohání hlavou.
Takže není od věci začít si lokalizovat, kde je moje pozornost, odkud ta informace přichází, nebo odkud ten pocit přichází, jestli to centrum té aktivity je v hlavě, nebo jestli ta informace přichází z takového klidného místa uvnitř nás, uvnitř našeho těla, srdce, bříško. A pokud se dostáváme do víru emocí a do víru myšlenek, což se nám děje, jsme lidé a můžeme být rozrušení skrze různé situace a tak dále, tak pomáhá najít si určité praxe, jak vlastně ten vír myšlenek a vír emocí očistit. Já třeba často využívám při meditacích představu vodopádu, který z nás smívá všechno, co nás nějakým způsobem zatěžuje. A je to představa takové očistné vody, která je zářivá, zlatavá, svěží a nejenom zvenku, ale i zevnitř odplavuje vše, co v našem systému působí jako určitá zátěž. A to můžou být právě i myšlenky, emoce a další věci. Takže s tou představou té tekoucí vody můžeme nechat všechno ze sebe odplavit. Mimochodem, tohle je i krásná praxe třeba do sprchy. A kdykoliv se jdete osprchovat, tak kromě toho, že se myjete fyzicky, tak můžete využít právě i tuhle vizualizaci, že ze sebe smýváte a splachujete všechno, co by vás mohlo rušit, sužovat, stlačovat, omezovat, zatěžovat a podobně. A i to je krásný způsob, jak potom být v té větší přítomnosti, ve větší čistotě, ve větší jasnosti. Další způsob, jak očišťovat ty rušivé emoce, rušivé myšlenky, je i práce s dechem, která tedy může přechodně a navíc emoce rozvířit, protože pokud v sobě mám něco potlačeného a například chci od nějakou situací přemýšlím, jo? Když se stane, že mě někdo zraní, tak my často jdeme do takového cyklu, co by kdyby. A začneme si přehrávat tu situaci a argumentujeme třeba v duchu s tím člověkem a nebo tak jako vyjednáváme s tím osudem, kdyby se tohle nestalo, ale jsme přitom v hlavě. A když zapojíme tělo, například skrze to, že začneme dýchat, nebo že se začneme víc pohybovat, že začneme tančit, tak se dost dobře může stát, že se dají do pohybu naše emoce. A v té první fázi můžeme zažívat větší emocionální vlnu. A to je důležité. A je důležité, abychom to nechali projít, protože to je způsob, jak my tu emoci odkládáme. Ona se odloží tím, že se jako kdyby vypláchne ven. A ten dech má tuhle možnost, tenhle krásný pročišťující potenciál. Takže i dech je způsob, jak se dostat do většího klidu a skutečně takového klidného, uvolněného místa v sobě, ale může tomu předcházet právě takové jakoby propláchnutí a vypláchnutí některých emocí, na kterých jsme seděli a měli jsme je uzavřené pod pokličkou. A tím pádem my se dostáváme do bodu, kdy ten náš nervový systém povolí, kdy my se dostáváme do většího místa klidu v sobě, ale současně je ten klid spojený s živostí. Není to takový ten klid, jdu spát. Je to klid, kde je totální bdělost. A to je skvělé rozpoložení na to, abychom vnímali svou intuici, abychom se třeba podívali na určitou situaci z našeho života, kde chceme mít větší vhled, abychom se rozhodovali nad něčím, co je pro nás důležité, tak je velmi moudré dělat to z tohoto místa vnitřního klidu a uvolnění. A skutečně si proto vytvořit podmínky, jo, vzít si na to i čas. A já jsem na začátku říkala, že tato schopnost je silnější u žen, protože máme dělohu a protože jsme vlastně fyzicky uspůsobené lépe na to, abychom četli ty informace z prostoru, ale muži také čtou informace z prostoru. A je to schopnost, kterou má každý z nás. A také muži mohou využívat zcela prakticky moudrost ženy nebo žen tím, že se je ptají. A to lze i, že se jich ptají třeba na něco, co je zajímá.
A lze to dělat i naprosto jako zemitým způsobem v každodenním životě. Jo? Není potřeba do toho zatahovat nějaké složité koncepty o dělohách, jako vám tady vyprávím já. Ale například, když jako muž máš nějaký nápad, máš nějaký projekt, nějakou myšlenku a chceš prověřit, jestli je dobrá nebo dobrý ten projekt, tak se můžeš zeptat i třeba několika žen. Jednak bývá docela dobré zeptat se své vlastní ženy, protože ta je na tebe hodně napojená a sleduješ pak její zejména energetickou reakci. Samozřejmě, pokud jí položíš otázku, ona bude něco říkat. Ale je možné, že bude mluvit slovy něco, čím tě třeba bude chtít potěšit. Třeba ti řekne, že to je skvělý nápad, protože je vůči tobě uctivá a chce ti udělat radost. Ale ty sleduješ její energii. A vlastně tě zajímá, jestli ta žena, když například řekneš ten svůj nápad, jestli se nějakým způsobem rozzáří, jestli její energie stoupá, anebo jestli naopak její energie klesá. Jestli ona je taková zpomalená, nějakým způsobem se pozastaví, i třeba její pozice těla tak jako poklesne, a nebo začne reagovat určitou frustrací. A to je to, když mluvím o energetické reakci. Spíš se díváš na projev těla, jako kdyby si nerozuměl jejím slovům, a díváš se, co dělá její tělo, jak proudí energie v jejím těle, jak se tváří, jak gestikuluje. Je dynamická nebo je pomalá? Je tam taková tendence rozvinout tu energii, rozevřít ji, vystoupat a otevřít se, anebo je tam tendence uzavřít se a klesnout. A podle toho, jestli energie stoupá nebo klesá, tak je to ano, je to dobré nebo ne. A pochopitelně, pokud je to třeba nějaký projekt, tak to může to mít více vrstev, více souvislostí, kdy něco je ano, něco ne. A ty se i díky komunikaci se ženou můžeš podívat na ta silná místa projektu a naopak slabší místa projektu a tak dále. Ale je také důležité dát své ego stranou a vlastně nespoléhat jenom na to, co vymyslím, nespoléhat jenom na to, co je racionální, protože ty informace z prostoru přichází právě někdy i nelogickým způsobem. Jeden z mých učitelů, David Deida, mi k tomu vyprávěl příběh před lety a on měl naplánovanou sérii přednášek a kurzů. Vlastně měl takovou jako tour, že věděl přesně jako odkud kam pojede a hezky to na sebe navazovalo. A měl tam jeden termín a jedno místo, kde ta jeho žena začala tak jako prudit a říká, ne, tohle by si neměl dělat, tady to nějak nesedí. Vůbec to nemělo logiku. A to místo, ten termín, jo, ta lokalita i časování bylo úplně perfektní. On na to měl čas, dávalo to smysl, bylo to po cestě a tak dále. No pointa byla, že místo, kde se ta jeho akce měla konat, krátce předtím, než nastal ten čas naplánovaný, tak oni tam zažili požár a vlastně nebylo možné v tom místě nic pořádat. A to je v podstatě i ten projev té intuice, která k nám někdy přichází takovým jako zvláštním způsobem, který bychom ani nečekali a nám do toho zasahuje ta hlava, že jo? Ale jak to? Vždyť je to blbost, vždyť to dává logiku. A lalala, a lalala. A nepochybuju, že jste určitě takové situace ve svém životě zažili, že k vám přišlo nějaké vnuknutí, nějaký nápad, nějaká informace, udělej tohle, nebo naopak, nedělej tohle. A teď to nebylo logické. Nebylo logické to udělat. Nebo nebylo logické něco zrušit. A až později se ta situace rozvinula víc. A najednou bylo vidět, proč teda bylo důležité něco udělat, nebo proč bylo důležité něco pustit. Ty informace se doplňovaly postupně. No a v ideálním případě my máme tak dobré propojení s tou svou intuicí, že dokážeme velmi jasně identifikovat, že to, co k nám přichází jako informace, je pravda a já tomu budu důvěřovat. I když zatím nemám tu logiku kolem toho. A já musím říct, že třeba nejsilnější, nejvýznamnější, nejpřínosnější rozhodnutí mého života
byly vždy vedené z místa té intuice a neměly logiku. A jedním z hodně, hodně takových silných příběhů pro mě samotnou bylo, když jsem v roce 2001 byla v Japonsku, kam jsem přijela tehdy za svým přítelem. On tam studoval, on tam jako na rok odletěl, že tam bude rok studovat a žít. A přiletěl tam během letních prázdnin. My jsme oba byli univerzitní studenti v té době. A já jsem na měsíc přiletěla za ním, že tam ten měsíc budeme spolu. A bylo jasné, že s ním budu bydlet v místě, kde on měl ubytování a že nějakým způsobem vyžijeme z těch jeho peněz, které on dostal jako stipendium. No a měsíc uplynul, já jsem měla, nastal čas odletu domů a pamatuju si, že jsem měla ranní let, takže jsem vůbec nespala tu noc, protože jsem balila věci. A Tokio je obrovské, takže to trvalo 3 hodiny dojet metrem z místa, kde my jsme bydleli, na letiště. A takže dlouhá cesta, takže někdy po půlnoci prostě už jsem se vydala na cestu a spolu s ním, on mě doprovázel a tím pádem jsem si ani nešla lehnout vůbec, takže jsem byla nevyspala. Byla jsem v takovém jako kdyby tranzu. A já si pamatuju, doteďka si to pamatuju, jak jsme seděli v tom vlaku, v tom metru. A já jsem už během toho balení teda cítila, já nechci odlítat, já nechci odlítat, já tady chci ještě zůstat, já ještě chci v tom Japonsku zůstat, já tady chci ještě bejt. Věděla jsem, že mám prázdniny a že mám ještě nějaký čas a jsem věděla, že si můžu dovolit přiletět o něco později na to zahájení toho školního roku. A vlastně mi tohle celou dobu běželo hlavou. A vím, že jsme se tehdy s tím klukem, se kterým jsem chodila, i pohádali během té cesty, protože on za mě cítil zodpovědnost. A vlastně se lekl toho, že já najednou zůstanu v tom Japonsku, on už se bude přesouvat do své školy, která byla mimo Tokio. A vlastně už neměl jako finance, ze kterých by mě zabezpečil. A neměl pro mě ubytování, protože bylo jasné, že odejde do té školy, kde já už s ním být nemůžu, a nedávalo by to smysl. A tak z toho byl hrozně nervózní. Takže já vím, jak já jsem mu přednesla ten svůj nápad, že bych tam jako ještě zůstala. On byl úplně rozrušený, rozčílený. Živě si pamatuju, že na určitou chvíli i jako vztekle vystoupil a přešel do vedlejšího vagónu, takže jsme chvíli každý jeli v jiném vagónu, pak se samozřejmě vrátil, že ho doprovodil mě na to letiště. No a přichází ten okamžik, kdy já teda jdu k té přepážce na ten check-in. Jo? Prostě ta chvíle, kdy si odevzdáváte kufr a jdete na to letadlo. Takže já jdu k té přepážce v tom tranzu, v tom nevyspání. A když jsem na řadě, tak říkám, mohla bych si změnit termín odletu. A jak jsem se ptala, tak já jsem uvnitř měla pocit, jako, že to asi nepůjde, nebo že to bude strašně drahý. Vlastně jsem byla trošku překvapená. Jsem neměla ještě tolik zkušeností s lítáním, že to byl rok 2001, to byla moje první jako zaoceánská cesta. Jo? Do té doby jsem lítala jenom po Evropě, jako do Curychu, do Budapešti. A tohle byl jako můj první delší let v tom roce 2001 do Tokia. A takže jsem nevěděla moc, jak to chodí s těma letenkama. No a oni říkali, jo, můžete to změnit, bude to stát asi 1000 korun. A já, aha. A jo, vlastně i ta částka byla jako mnohem nižší, ten poplatek, než jsem vlastně čekala. A vůbec, že ta možnost je, to jsem trošku nečekala, že to půjde. A najednou jsem dostala kladnou odpověď. A já, tak dobře, tak mi to změňte. No a změnila jsem si datum odletu. A už nevím, jak zareagoval tehdy on. To už si nepamatuju. Každopádně jsem v Tokiu zůstala a přišlo období, které bylo v mnohem velmi náročné. Já si živě pamatuju, jak jsem chodila po tom Tokiu. Teď tam bylo horko, jo? To bylo jako pořád léto, tam je takový to horký vlhko, je to město, že jo. A já jsem chodila se dívat na různé možnosti ubytování, jakože si pronajmu někde nějaký pokoj a musím říct, že jsem viděla příšerná ubytování, jo? Takový opravdu takový jako vybydlený brlohy, kde běhaly šváby, malá místnost bez okna,
za strašný peníze. Jako fakt nebylo jednoduchý v Tokiu najít ubytování. Nakonec to dopadlo tak, že rodina, u které bydlel ten můj přítel v té době, a on pak odcházel bydlet do školy, tak ona si mě tam ta rodina nechala i dál v tom jeho pokojíčku, takže oni vlastně mi tímhle způsobem pomohli, když jsem byla zůstala bydlet u nich. A mám pocit, že je úplně jako bezplatně. To byla obrovsky milá japonská rodina. Měli doma oltář, kde se paní každý den modlila, všichni ostatní. Pamatuju si, jak vždycky večer, protože já jsem se pak vracela večer, když jsem si našla práci, tak pro mě nechávali v rýžovaru. Oni měli takový krásný jako keramický nebo kameninový rýžovar. A tak v něm ještě na mě čekala teplá rýže a nějaký zbytky od večeře. A takže u nich jsem nakonec zůstala bydlet, ale předcházelo tomu opravdu, že jsem chodila po tom Tokiu, hledala jsem si bydlení a ty možnosti, které se otevíraly, byly dost příšerný. A zrovna tak byla docela krušná i ta zkušenost, kdy jsem si hledala práci, protože první místo, u které jsem se ucházela, jsem našla pro cizince, tam byla taková jako, že jo, takový prostě nějaký tokijský plátek, kde se inzerovaly věci. Mimochodem, to byl rok 2001, to byl začátek internetu. Já si pamatuju, že už jsem psala maily v té době, to jo. A dělala jsem to tak, že jsem šla do obchoďáku v Tokiu, do oddělení s elektronikou, kde byly počítače a kde byl internet. A tam jsem vlastně takhle zadarmo v prodejně mohla napsat nějaký e-mail rodičům, vlastně s nikým jiným jsem se nepsala, než s mámou. A nebo už tam byla i internetová kavárna Yahoo, a tak tam se taky dalo být. Jo. Takže to byly takové začátky, jako to byly ty, kdy byl internet ještě v plenkách. No a tak hodně se spoléhalo pořád na ta tištěná média, takže já jsem našla inzerát, že hledají někoho, kdo bude dělat aroma masáže. A já už jsem za sebou v té době měla několik let zkušeností ze seminářů, kde jsme se učili i různé typy masáží těla. A tak jsem si říkala, no tak to bych zvládla, prostě nějak hezky masírovat tělo, to už jako to dám, prostě to umím. Takže jsem šla požádat o to místo. Zase jsem přejela celý Tokio, jo, to, jako vždycky to byla obrovská cesta někam dojet. No a teď si pamatuju, jak já jsem dorazila na to místo, kde teda jako, že jsem se měla potkat s těmi, co dávali ten inzerát. A takže oni mě zavedli někam dál, dali mi plechovku se zeleným čajem. A já, hurá, to je super, tady mám zadarmo zelený čaj. Cokoliv pro mě koupit si bylo tehdy drahý, jo. Dokonce mi nějak i přispěli na dopravu, což jsem jako fakt ocenila, protože i jenom lístek na metro v Tokiu, to byl obnos, který jsem řešila v té době. No, takže jsme si sedli, oni mi dali ten zelený čaj a já super. No a teďka ten manažer, se který se tam se mnou potkal, vytáhl takhle fotky, kde byly prostě nafocený nějaký číňanky a už mi to bylo trošku divný. A měli na sobě takový jako negliže a tohle to. A teď ten chlapík říká, no, takže takhle to jako u nás chodí, takže vy toho klienta přivítáte, pak s ním jdete do sprchy, pak ho namydlíte, pak mu vykouříte, pak něco, něco, něco a já, a? Teď jako úplně se mi takhle rozbušilo srdce, říká, aha, tady jsem teda špatně, to jako nepůjde o aroma masáže, ale tehdy jsem s kamenou tváří všechno vyslechla a říkala jsem si, no dobře, jako jo, kejvala jsem, jako že si to nechám projít hlavou. Musím říct, že se mi tak rozbušilo srdce, že jsem ho měla snad až v krku, jo? Jako bylo to, vlastně jsem sama byla i zaskočená tou sílou té odezvy, kterou mělo moje tělo, jakože vlastně bylo na poplach nějakým způsobem. Nicméně já si vím, že jsem navenek zachovala dekorum, rozloučila jsem se, že popřemýšlím, vyšla jsem na ulici a normálně jsem si musela sednout jako na nějaký první patník, co tam byl, a chvilku se to rozdejchávala. A jako fakt to pro mě byla velmi intenzivní zkušenost. Samozřejmě jsem tam nezačala vůbec pracovat, ale a nikdo mě nenutil logicky, ale už jenom ten kontakt s tím prostředím pro mě tehdy jako byl obrovsky silný. No nakonec jsem si našla jinou práci, a kdy jsem pracovala jako hosteska a v prostoru, kde pracovali další cizinky, tam jako jezdili holky z Polska, z Ruska, z dalších zemí,
a si přivydělávat, a to už jako byla seriózní práce. A fungovalo to. A byla to pro mě obrovsky cenná zkušenost. Jako to, že jsem se rozhodla zůstat v Tokiu, tak kromě toho, že jsem teda měla takový krušný začátky, kdy nebylo jednoduchý, jak to bydlení, tak ta práce, jo, byly tam takové právě ty jako překážky, ale byly to přesně ty zkušenosti, které mě nesmírně posilovaly. A zpětně, když se na to dívám, tak to fakt vidím, že to byla zkušenost, která mě dodávala moji sílu. A já jsem měla zážitek, že se o sebe dokážu postarat, že se o sebe dokážu postarat i v Tokiu, že si na sebe můžu vydělat. A měla jsem i ten zážitek, že se mi vyplatilo udělat ten skok do neznáma, kdy jsem neměla žádnou záruku, jak to dopadne, neměla jsem žádný zadní vrátka, neměla jsem žádnou jako jistotu nebo pojistku čehokoliv, ale udělala jsem ten skok jenom na základě svojí intuice. A dopadlo to skvěle. A já musím říct, že to následující období, jsem měla vlastně období v Tokiu před a po, a vlastně až když jsem se takhle rozhodla a začala jsem tam pracovat a žít a byla jsem tam sama za sebe, tak jsem to Japonsko teprve o něco víc začala poznávat. Mimochodem, kdo znáte trošku Japonsko, tak víte, že Japonsko nepoznáte snad nikdy jako naplno, jako cizinec, že to je obrovský komplikovaná země, kultura, ale já jsem se do toho hodně vnořila, hodně jsem jako i studovala, jak vlastně to tam celý funguje, velmi mě to fascinovalo. Obrovsky jsem si zamilovala tu japonskou kulturu a mnohem víc jsem poznala, než v těch prvních několika týdnech, kdy jsem tam vlastně byla jako zhruba na měsíc na výletě. Velmi, velmi, velmi mě to obohatilo a obrovsky mě to posílilo. No a ta pointa je, že jsem ale opravdu tam byla z toho dost bláznivého rozhodnutí, kdy jediné, co mě vedlo, byla moje vlastní intuice. Byl to ten pocit, že to mám udělat a vůbec jsem nevěděla, co bude dál, jako nic. A takových zkušeností jsem pak v průběhu života samozřejmě udělala víc a i předtím. A to je v podstatě i to, o čem mluvím, že někdy dostaneme informaci, která přijde jako takový velmi intenzivní pocit, a i když nevíme, co jak dopadne, jak to bude kolem, tak pokud si dovolíme tenhle pocit, který jde jako znitra následovat, tak to většinou má svůj velmi dobrý význam. Jo? Kdy my jsme opravdu velmi dobrým způsobem vedení něco takového udělat. No, mě by zajímalo, jaké zkušenosti máte vy. Možná během toho mého vyprávění jste si... Tady zvoní zvonek, ale nikoho nečekám, tak to, co mi tady zvoní, na to nebudu reagovat. Takže možná i vy během toho mého vyprávění jste si vzpomněli na nějaké své zkušenosti, kdy se vám taky začalo něco otevírat a vy jste udělali něco, co na první pohled mohlo vypadat jako bláznivé, ale ukázalo se to jako skvělé rozhodnutí. Tak budu ráda, když budete psát do komentářů, co se vám takhle vybavilo v souvislosti s vaším příběhem. Nepochybuju, že těch zkušeností bude celá řada. A já bych ještě chtěla říct, že v době, kdy nahrávám tohle video, je v podstatě astrologicky nastavená doba nebo energeticky nastavená doba velmi příznivě na to, abychom spojovali intuici a praktično. Abychom naslouchali tomu našemu vnitřnímu hlasu a abychom se jim nechávali vést. Ale současně, abychom byli realističtí a praktičtí. To je vlastně velmi dobrá doba pro to, aby se propojila naše intuice a ta hmota. To, co se děje v realitě. A pokud mě tady sledujete v tomto období, tak jste mě mohli slyšet mluvit o lví bráně, což je v podstatě období, které probíhalo v uplynulých několika týdnech, ale doznívá ještě pořád. A je to velmi silná pozvánka, abychom vytěžili tu moudrost svého nitra, abychom se nechali vést, abychom následovali někdy i
třeba nelogické nápady nebo nelogické pocity. A může být, že máte v životě některé situace, které jako prožíváte, že najednou nemáte ve svých rukách, jo? Že se najednou objevuje něco, co jste fakt nečekali. Může to mít i podobu nějakých nečekaných zvratů a podobně. A není to náhoda, že se to děje. Ty věci se dějí proto, že se i něco nového v našem životě má zrodit. Že se něco nového má rozvinout. Takže vás chci pozvat, abyste tohle fakt následovali, abyste se nechali vést, abyste následovali svou intuici. A já jsem v tomto období i nahrávala jedno vysílání k novoluní velvu. A ještě pořád ho můžete najít v záznamu na denisapalečková.cz. A taky jsem u této příležitosti vytvořila takový speciální balíček z mých kurzů, které jsou jak dělané na to, abyste se ukotvili v sobě, abyste podpořili svou intuici, abyste vyčistili případně rušivé emoce, rušivé myšlenky a byli ukotvení v tom svém vnitřním klidu.